Až bude svět zase normální, pojede do Itálie. Inspiruje ho Bill Gates a je investičním manažerem v PPF Group, která spravuje aktiva za více než 2 miliardy eur. No a není mu více než 30. V Zonky Talks vítám Jiřího Sýkoru. Dobrý den, Jiří. Dobrý den, díky za pozvání. Já bych asi ten věk normálně nezmiňovala, ale vy jste se umístil v prestižním žebříčku Forbesu 30 pod 30. Na tohle se ale teď ptát nebudu. Spíš se zeptám, pamatujete si, kdy jste utratil svůj první milion? Myslím pracovně. Tak pamatuju. Já jsem po škole začínal pracovat v konzultingu, kde jsem se podílel na analýzách několika investic. Každopádně ta moje první skutečná investice byla až po mém nástupu do PPF. Vlastně po ohlášení Brexitu jsme se ještě s jedním kolegou začali aktivně koukat na investice v Anglii a nakonec jsme koupili jednu větší administrativní budovu v Londýně. Investor profesí, to zní jako sen, nebo alespoň mohlo by znít. Je to tak i v realitě? Je to snové pro vás často? Já si myslím, že většinou času to snové je. Je to neskutečně zajímavá práce. Každý den děláte trošku něco jiného. Já tak polovinu svého času věnuji managementu stávajících projektů. To znamená, je tam všechno od komunikace s bankami, s právníky, s nájemníky, až po dělání nějakých finančních analýz. Pak tu druhou polovinu času věnuji hledání nových investic. A to je taky neskutečně zajímavé. Tam potkáváte spoustu zajímavých lidí, analyzujete nové trhy, nové sektory. Každopádně za vším tady tím je nespočet hodin strávených v Excelu, děláním prezentací, čtením smluv. A to jsou věci, co člověk zvenčí nevidí. A to už je ta méně zábavná stránka celých investic. Ale pořád se usmíváte, i když říkáte, že to je ta méně zábavná stránka. I tak se usmívám, i tak mě to baví. A mně přijde zajímavé, že i investiční manažer jakoby pořád pracuje v Excelu, takže to je něco, co se asi nikdy neomrzí. Je to tak. A pokud děláte v investicích vlastně na jakékoliv pozici, tak toho Excelu se asi nezbavíte. Jak dlouho se profesně věnujete investování? Už je to nějaký ten pátek. Ten čas strašně letí. Já jsem se financím nebo investicím začínal věnovat už na vysoké škole. Ještě se spolužáky jsme se účastnili několika soutěží, kde jsme analyzovali investice, analyzovali potenciální akvizice. Pak jsem po škole, jak už jsem zmiňoval, nastupoval do konzultingu, kde opět jsem v těch investicích pokračoval. Bylo tam taky spousta hodin strávených u Excelu. A pak do PPF jsem nastoupil na podzim 2015, takže vyloženě v PPF už je to více než 5 let. Dá se něco naučit, anebo musíte mít zkrátka talent? Anebo je to kombinace obojího? Já si myslím, že většina věcí se obecně dá naučit. Ještě si pamatuju ze školy, kde nás učili takovou poučku, že investování nebo valuace a oceňování aktiv je tak z poloviny věda a z poloviny umění. Ta vědecká část, ta se nedá nějak obejít a pokud chcete být úspěšná v investicích, tak se prostě musíte naučit základy financí, základy ekonomie, bez toho se neobejdete. Každopádně pak tady ty čísla a tady ty data musíte zasadit do nějakého kontextu a to je ta už víc umělecká část. Já si myslím, že i tady ta umělecká část se dá z větší části naučit. Každopádně tam musíte mít nějaký ten cit a nějaký způsob myšlení. Takže investor se nerodí, investor se investorem, dobrým investorem stává. Jestli to správně chápu. Jestli jsem si tohle z toho měla odnést. Je to tak. Chce to spoustu zkušeností a úspěšným investorem se nestanete v 20 letech. Spíš až tak v 50, 60. Jiří, vy máte za sebou proslulou univerzitu MIT. Na té studovalo mnoho vědců a mnoho nositelů Nobelových cen. Já bych ale řekla, že možná nejslavnějším studentem je postava Howarda Wolowitze ze seriálu Teorie velkého třesku. Vy se usmíváte, tak možná asi víte, znáte ten seriál. Vím, znám. Z vás si ale určitě nikdo neutahoval, že studujete jenom technologický institut. Nebo? A myslím, že si ze mě nikdo neutahoval, to ne. Jak to tam vlastně vypadalo? Jaké to bylo? A byla to úžasná zkušenost. A vlastně MIT se nachází ve městě, které se jmenuje Cambridge. Je to součástí Bostonu, nebo těsně vedle Bostonu. A v Cambridge je to takové velké studentské město. Jsou to vlastně dvě školy, je tam Harvard a pak MIT.
To znamená, že z té populace, co je nějakých 100 000 lidí, a většina lidí má něco dočinění s těmito dvoma školami. To znamená, že vy žijete v takovéto úžasné malé komunitě lidí, která je plná intelektuálů, plná neskutečně zajímavých lidí. My, co jsme tam studovali na MIT, tak mezi mými spolužáky byli lidé od bývalého vojenského pilota po několik matematiků, statistiků, až po specialistů na starou němčinu. Takže bylo to neskutečně zajímavé. A ty lidi, které jsem tam poznal, tak to si myslím, že mi dalo strašně moc. A poznal jste i nějaké astronauty, když jsme u toho seriálu? To jsem bohužel nepoznal. Chtěl bych, ale nepoznal. Pak jste začal nabírat pracovní zkušenosti. Řekněte mi, proč PPF? Co stálo za touhle vaší volbou? Já si myslím, že PPF je naprosto unikátní společnost tady v Čechách. Co mě na PPF nejvíce lákalo, tak bylo to hlavně to, že máte možnost dělat na velkých věcech, a to nejenom v kontextu českého trhu, ale i v rámci celého světa nebo celé Evropy, což byla pro mě neskutečně zajímavá a motivující věc. A s tím se pojí i to, že se tady nespecializujeme na jen jeden malý nebo velice úzký sektor, ale koukáme se vloženě na spoustu oborů, spoustu sektorů a taky spoustu trhů. Takže my nejsme limitovaní tím českým trhem, ale máme možnost dělat věci, co mají ten celosvětový dopad. Já se ještě u PPF chvíli zastavím. Petr Janák, šéf skupiny PPF pro lidské zdroje, jednou pro E15 řekl tohle a budu ho citovat. Když někdo nastupuje, říkám takový bonmot, ocitl jste se ve firmě, kde akcionář existuje a dříve nebo později ho potkáte. On se vám zahladí do očí a zeptá se, co děláte s penězi. No a odpověď, která je v korporátu naprosto legitimní, tedy měl jsem na to schválený budget, nemusí být chytrá tady v PPF. Už se vám to někdy stalo, že jste potkal akcionáře a on se zeptal, co děláte s penězi? Ano, stává se to docela často a je pravda v tom, že výmluva, že to mám nebo nemám v budžetu, tak tady neplatí. Ale snažím se k těm penězům chovat, jako by to byly mé vlastní peníze. Uh-huh. Jak vypadá takový typický den investičního manažera? Mně tak napadá, spí se vám dobře, když víte, že vás čeká miliardová transakce nebo milionová transakce? Někdy se mi spí lépe, někdy ten spánek moc nejde. A když se blížíte do finále nějakého dílu, tak těch věcí se tam na vás valí opravdu hodně a musíte si dávat velikánský pozor na to, jestli někde neuděláte nějakou chybu. To znamená, že ano, i pak se v noci budím a zdá se mi o tom, že mám nějakou chybu v Excelu, což zatím musím zaklepat, že snad nebylo, ale stává se to. A teď spíš k vám, do čeho vy investujete? Do čeho já investuju? A tak profesně jsou to hlavně nemovitosti. A dělám v týmu, který je tady v PPF zodpovědný za investice do nemovitostí. Pak, co se týká mých osobních investic, tak jsou to také z menší části nemovitosti a pak z větší části akcie. A občas to ještě doplňuji menšími investicemi typu P2P půjčky nebo dluhopisy. Každopádně ty hlavní kategorie jsou akcie a nemovitosti. Jak investujete do sebe? Ne vyloženě za sebe, ale jak investujete do sebe? Investuju do sebe. Tak jak už jste zmínila, tak jsem docela hodně investoval do mé školy, do MIT. Tak to byla velká investice, kterou doteďka splácím. A jinak se snažím co nejvíc číst a poslouchat co nejvíc podcastů, nejenom tady českých, ale i amerických a anglických. Já jsem se ještě chtěla zeptat, do čeho se vyplatí investovat, ale vy jste vlastně odpověděl. Vzdělání, předpokládám, je asi jedna z těch položek, kde se to vyplatí. Já si myslím, že vzdělání je vždycky ta nejlepší investice. A pokud bych mohl mladým lidem doporučit jednu věc, do které investovat, tak je to právě to vzdělání. Do čeho se vyplatí investovat pak z více finančního pohledu, tak si myslím, že dlouhodobě, když se kouknete do historie od začátku 20. století, tak ten největší výnos dosahovaly akcie. Výnos dluhopisů byl pak někde těsně nad inflací. Nemovitosti byly tak někde na půl mezi akciemi a dluhopisy. To znamená, že pokud člověk má dlouhodobý investiční horizont, to znamená minimálně těch 10 let,
tak se nejvíc vyplatí investovat nejspíše do akcí. Mm-hmm. A myslím si, že i nemovitosti dávají v dlouhodobém horizontu smysl. Ten výnos nejspíše bude nižší než u akcí, každopádně zase budou také stabilnější. Jak poznáte naopak rizikovou investici, kdy se vám v hlavě rozbliká nějaké červené světýlko? Jestli ho vůbec máte, ale předpokládám, že asi Mám ho. Pokud se to dělá v investicích, tak to světýlko mám tam bliká docela často. Obvykle se stačí podívat na čísla a poznáte, jestli ta investice dává nebo nedává smysl. Takže zachovat klidnou hlavu a podívat se do Excelu. Tak, zachovat klidnou hlavu, podívat se do Excelu. Také na co je důležité se podívat, tak je na motivaci člověka, který vám tu danou investici nabízí. Pokud ten člověk za to dostává nějakou větší provizi a ke všemu jeho kompenzace není navázaná na výkonnost té investice, tak většinu času to končí špatně. Co byste poradil někomu, kdo chce začít investovat? Co je taková vaše rada za milion, když to tak řeknu? Je to začít investovat hned teď a investovat i po malých částkách každý měsíc. Ono se to nezdá, ale když začnete s investicemi i 500 nebo 1000 korun měsíčně, tak v horizontu těch 20 let tam nejspíše budete mít i ten milion. Jak bude podle vás vypadat investování za 10 let? Já si myslím, že investování za 10 let bude daleko více digitální, než je teďka. A na celém světě vidíme trend, že lidé chtějí mít možnost investovat z nějaké hezké aplikace, ideálně chtějí mít všechno v mobilu. A ta doba, kdy jsme museli jít osobně na pobočku banky, aby jsme si mohli koupit nebo investovat do nějakého fondu, tak ta doba už je snad pryč. Co si také myslím, že tato digitalizace bude mít za následek, tak je to, že tyto více digitální nebo fintechové firmy budou schopni nabízet daleko nižší poplatky, než je dneska možné. A myslím si, že za těch 10 let se dostaneme, co se týče poplatků a taky možností investic, na úroveň, která je dneska na západě, a hlavně v Americe nebo v Anglii, kde ty možnosti a cena investic je úplně někde jinde, než je dneska v Čechách. Změnila tohle vaše uvažování nějakým způsobem pandemie? Třeba když bych se zeptala na tuhle otázku před rokem a půl, tak odpověděl byste jinak než teď? Já si myslím, že malinko jinak bych nejspíše odpověděl. Co pandemie změnila, tak je hlavně to, že ukázala důležitost této digitalizace a důležitost toho mít možnost investovat právě digitálně a nemuset všechno dělat osobně. A je to ať už u malých investic jednotlivých investorů až po velké transakce, které i dneska se musí dělat většinu času osobně, ale už se to daleko více posouvá do toho digitálního světa. Těch rad a tipů tady padlo hodně, ale Jiří, přeci jenom na závěr. Jedno zlaté pravidlo pro investování nebo pro investory, kdybyste měl vybrat? Tak v investování platí takové jednoduché pravidlo a to je nikdy neztratit peníze. A z něco vážnějšího soudku a pak je to, že nedává smysl se snažit načasovat vaše investice nebo načasovat trh. Je spousta studií na to, které ukazují, že hlavním faktorem, které ovlivňují váš celkový výnos v investování, tak není to, kdy tu investici uděláte, ale je to ta celková doba, co investujete. Takže pokud bych mohl něco doporučit, tak je to vážně začít investovat hned teď, hned jak to půjde. A možná vydržet? Také. Nespanikařit? Ano. Ať se děje, co se děje, investovat po menších částkách každý měsíc. Jiří, moc děkuji za rozhovor. To byl Jiří Sýkora a Zonky Talks.